Máme na včeličky. Tento už větší oddělek byl tak trošku problémový. Nebyla tady matka. Jinak tady ten příkrm je krásně vybraný po týdnu. Je krásně vidět, jak je to vybraný. Zůstal jenom ten papír. Možná dole trošku stvrdlýho cukru. Ale je vidět, jak to krásně vybrali a jak to berou. No a teď se půjdu podívat tady na to včelstvíčko, jak si poradili, protože tady bylo vykrádáno a nějak tam přišli o matku nebo co. Prostě tam najednou nebyla. Takže jsem je nechal tak nějak svýmu osudu. Někdy je to potřeba. Čili by tady měli mít buď matečníky nebo už vylihlou matku. Časově to odpovídá už na matku. Takže se na to podívám. No, vytáhl jsem krajní rámek, to jsem tady dal skládaný. Ten je plný pilu. Což je dobré znamení, když včelky takhle nosí pil. To určitě špatný není. No, visí tady hrozen včel. Mám takový pocit, že tady vidím plod vajíčka s mateří košičkou. Se nemýlím, což by bylo super. Jo, tady jsou vylíhlí matečníky, nebo spíš tenhle vykousaný z boku. Takže nějaká matička tady byla a řádila. Zcela evidentně. Konkurenci zlikvidovala, ale už je to takový hodně okousaný, takže už je to asi nějakou dobu. Nesvítí hloupě slunko do očí, ale tady je taky matečník jeden okousaný. Vzpomínám, že tady měli nouzový matečníky naražený, takže jak je vidět, minimálně jedna matka se povedla. Tady taky vykouslej. Já tady jsem jim dal mezistěnku minulé, nebo to už bylo předtím, už jsem ho neodělával, tak ho krásně postavili. Zásoby, tady jsou taky vykousaný matečník, čili pravděpodobně tady bude mladionká matka. A já jsem si mezi tím nachystal rámek s vajíčkama a trochu plodů, protože chci mít jistotu, kdyby se něco nepovedlo. Ale ještě se pám na ten první rámek, ten možná vypadá, že už je tam plot, musím to pořádně prostudovat, jo. Tak tady už mají jenom souše, takže jim to pěkně dám zpátky. Počkat, já jednu už karedou souš vlastně někde tady úplně na boku oddělám, když tak vytavím prázdnou, že jim tam místo toho právě chci dát rámek s vajíčkama. Jo, tohle to dáme pryč. Posypáme si. To teda není dostavěný, ale není to trubčina, je to dělničina. O, tohle to jde na stejno, tohle je víc postavený. Tak. Takže jim to vrátím pěkně. Tady mají soustavební. Jo, to už soustavební všecko. Na zásoby, tak jim to nechám. Tak. Šup. No, nastavil si pořádně tady ty rámky. Vykousaný matečník. Tak.
Tady mám jenom pro jistotu rámek s vajíčkama a lihnoucím se plodem, bylo to hned zakladený. Odebíral jsem z toho matku, takže vím, že ten vajíčka jsou pěkně daný, položený. A ten jim tam dám, to je opravdu z jiného včelstva. Ten jim tam dám pro jistotu jenom. Tak. Včelstvo je celkem rozpočetný, ten oddělek. Tady vidím tady vykousaný nouzevý matečníky. Tady je vidět pil všude. Tak, a tady na tomhle rámku jsem se chtěl podívat. Tady jsem jak kdyby viděl už plot. Matku nevidím, ale tady opravdu vidím vajíčka zalitý mateří kašičkou. Takže tady už je rozkladaná mladá matička. Teoreticky bychom mohl někde vidět, ona může být tady v tom chumlu. Takže to dáme tak pěkně zpátky. Tak, opatrně. A vrátím tam i tady ten pilovej. Co tam byl na kraju. A celý to ale posunu, protože jinak budou mít tendenci tady z boku stavět, co nemají. A to bych právě nerad. Tak. Takže tenhle ten oddělek. Tady byly nouzové matečníky. Ty jsou evidentně všechny buď vylihlý nebo rozkousaný. Už je to nějakou dobu, já jsem tady neprováděl kontrolu. Čelky vypadají podle chování, že matku mají a našel jsem tam vajíčka mateří kašičce pěkně, takže tady už se matka, mladá matka, dala znovu do kladení, což je dobře. Takže je složím a dám jim znovu příkrm. Matku jsem neviděl, ale ona bude chvilku rozkladená, takže ji ani po ní nějak moc zvlášť pátrat nebudu. Nechám je. Potřebuji, aby se pořádně rozjeli. Měl jsem nachystaný rámek s vajíčkama a lihnoucí se plodem, čili z jiného staršího včelstva, co tady mám kmenovýho. Pro jistotu ty vajíčka schválně, abych jim případně dal, kdyby se něco nepovedlo, protože nevím, nevěděl jsem samozřejmě, že se tady matka vrátila z oplodňovacího proletu a podobně. Takže ten jsem jim tam vložil, tak jak tak. Když už jsem ho měl nachystaný a vytažený a připravený. Ale že kdyby náhodou se stalo a nenašel jsem tam v té mateři kašičce ty vajíčka, tak by to samozřejmě znamenalo, že tam není matka, že se nevrátila, že je tam problém a proto jsem chtěl být připravený. Ono řešit to pak, až ty včelstva člověk rozdělá hledáním narychlo, z kterých vzít a použít, tak je samozřejmě už takový, jak kdyby trošku pozdě. Včely ale nemají za stolik zásob, měli tam zásoby, za stolik nemají, takže zase jim sem pěkně všude dám cukr a přikrmím je. Odebral jsem jim tam jeden tady krajovou souš, kterou jsem tam jen tak vložil, takovou stavební, pořádně nedostavěnou, která je úplně suchá, takže jsem jim v podstatě nic nevzal, ale je pravda, že teda opravdu tady v Brně už bez toho cukru by teď neměli co, sami jste viděli, když jsem to teď vydělával, jak to bylo krásně vybrané. Takže před týdnem jsem to dokrmoval, já jsem je neprohlížel už 3 týdny, myslím, ale dokrmoval jsem je, dával jsem tam krmení, to znamená, že tady opravdu, jak vidíte, za ten týden totálně vyberou tady ty misky, tady to včelstvíčko, tohle trošku větší oddělek. Ale jak říkám, přišel o matku, byl vykrádaný. Tomu se celkem podařilo zabránit. Teď jsem se díval, že zásoby tam už nějaký jsou, jak jsem prohlížel, ale samozřejmě to je málo.
je potřeba zazásobit, takže dostanou, takhle doplním, vyberou zase 1 kilo pěkně s vodou, ta voda jim jenom pomůže. Tak, tady v těch vidrech. A co je samozřejmě velmi důležitý, používají ty staré papíry, tak všude opravdu přikryt ten povrch. Tak, povrch pěkně přikrytý, čili včelky řádně opravdu krmení dost, zavřu. Co se týká včeliček, tak pokud tam je ta matka opravdu teď pěkně rozkladená, tak jak jsem viděl ten jeden rámek pěkně, tak to bude v pořádku. A do zimy krásně zesílí, obsedne celý ten nástavek, ono už taky chydostl, obsedá to krásně. A v podstatě se dá říct, že zazimuju hodně silný včelstvíčko. Pokud se co nepovede, tak samozřejmě už to nebudu nějak řešit a spojím to s nějakým jiným. Ale to vypadá dobře, jo? Celkem si během pár týdnů poradili, protože ve chvíli jsem to zjistil, tak už tam byly uzavřeny nouzové matečníky, myslím, že video jsem o tom měl. To znamená, že v podstatě teďka už si myslím, že je všecko v pořádku. Matka se vylíhly, oplodnily, čili tenkrát jsem to zjistil, tak to muselo být nějak tak chvíli před líhnutím. A v podstatě nyní tam někde musí být mladá rozkladená matička. Později si označím a dohledám.